Posluchajte, kde jste tak dlouho? Nazdar, dlouho. Stáhli jsme dom jelenia. A to nás drželo. A víš co? Nalej mě. A i toť Pavlovi. Jsem celý hřicený. A jak jste ho táhli? A jaký byl v trofeji? To máš tak, chlapče, poslouchaj. Sedím na posedu, okužuju a popiju lipový čaj. No ty ano. Vypadáš na to. Sedím už tady 3 hodiny na tom posedu. Nikde ani živáčka, jo, ani ptáčka, ne, ptáče nezapípal, len já jsem trubil. Počkaj, co strubil? Měl jsem na oběd čočku. Tak, tak sedím, to na tu luku, vyběhne láně, prostě paráda. A dálky se ozve táhle za trubení. Za trubení. Jde jeleň, prostě paráda. Ani jsem nemohl spočítat, co měl na té hlavě, těch výčnělků. Až mu ta halu spadla, tak jsem zjistil, že je to 33. Nák. Jo, jak tak letěl ten divok, no, tak se o tu kazatelňu zaklínil a já jsem na něho spadl. Flinta se mi zamotala do toho paroží, jo, ale já jsem se ho chytil a držel jsem se ho jak veš kožucha. To muselo být ale strašně nebezpečné. Pokračujte prosím, jsem velmi zvědav, jak to dopadne. No, je, ta láň, jak viděla toho divoka, tak arák do toho nejhustšího lesa. A ten jelen prostě za ním. A já najem jak jockey Váňa. Jo? Chlapi, krve by se ve mně nedořezal. Kde by se prosím tě tobě vzala krýv? Jste máš akorát ten chlast, co jinšího. Čuč. A jak jsme se blížili k tomu pušti, tak jsem se lekl, samozřejmě co včil, tak jsem tomu jeleňovi do jednoho ucha nasypal ten, tu cigaretu, do druhého jsem nalil ten lipový čaj, on se lekl, zahamoval, šláp na brzdy, já jsem ho přeletěl přes hlavu, ale po vzoru akční hrdinu, jsem ho chytil za ty parohy a vší silu jsem si šlal přes tu hlavu, že se zabořil všetkýma 4 nohama do ledu. Prosím vás, do čeho? Kde jsem vzal v září v lese led? Ty bodrlante, tak je to tam ta severní strana v tom lese. Tam je ten led od zimy, tam je nová jama. Však toť Pavel šel okolo, on vám to dosvědčí. Pavle, pojďím to povykládat taky. Tož, já jsem šel okolo, jak říká Jura. Tož, ale to Jura ještě neřekl, že jsem mu na tom ledě zkůzla noha. Ale to jsem mu chtěl pomoct. To Jura mě řekl, ať něco donesu, ať toho jeleňa vytáhneme z toho ledu ven. Jak už pravdě to Jura. Tož první nápad to Jury byl autogén. Ale to je blbost. Protože to bychom ho spálili, jak říkal to Jura. Potom to Jura vymyslel krumpáč, ale to se nám vůbec nechtělo. A jak říkal to Jura, kdo by se s ním sem táhal. No a potom to Jura vymyslel motorovou pilu, on pro mě skočil, no a já jsem prozatím toho jeleňa v tom ledu hlídal.
No a potom jsme toho jelenia vyřezali na takových ledových kvádrech, které, jak nám hledujeme, byly jak boty. No a na těch botech jsme toho jelenia dotlačili až k domu. Jurovi. A co na to říká to Ďura? A ta Ďura už neříká vůbec. Ale stará ta Ďura nám nadala. Nebo má naožrale. Protože ta Ďura řekla, že ho máme dotlačit na kvíli do kutiny. Aby to stará měla blíž plotně. No a potom to Ďura zavolal, utěkajme. Protože stará po nás začala všechno házet. A že prý to Ďuru zaprašil jak muku na kravské jiřití. No a tak jsme se do Balkov tomu olcovali až sem. Poté všechno. Dobrý, tak se to dalej si, dej si pohárem. To bylo ale krásný a napíravý. Ale ty byste ale stejno mohl říct si něco o technologii výroby vína. Pracování. Vy víte, že ji všechno známe. Ale chtěli bychom se ubezpečit, a v praxi se přesvědčit o nějakých věcech. Chlapci, že jste odborníci, to jsme tady dneska viděli, ale podívejte se, mě už z toho bolí huba, tak teď vám to tady vysvětlí Joža. Já? Ano. Chlapci, co chcete vědět? Všecko. A můžeme si dělat písemné poznámky? Jasně, píšte si to třeba sem na zeď. Akorát ta zeď se vám bude blbě odnášet. Chlap, rok začíná tým, že vinohrad musíme ostříhat nebo vyřezat. Jak stříhat, jak řezat? Tak stříháme manikurníma nůžkama, nebo jemnýma nůžkama na bonsai, protože vinohrad si zasluhuje jemné zacházení. No ale co to řezání? Tak první dojdu dom a preventivně zřežu děcka. Protože škoda každé rany, která padne vedle, a kdyby došel pozdě, tak by strádal. Ale pak jdu do vinohradu, veznu palicu a zřežu ten vinohrad a zlikviduju s tamhle ty zimní brůky. A potom vynosím to rýví ven. Co je to rýví? No, rýví, to jsou ty halusky rýví vine, ne? Moment, já si to napíšu. Vin... Ne. To by ne. Jsem taky. Co říká to Ďura? Ty čuš ti trubo, ty si houpneš z toho jelenia. Přijatce co teda? Vlastně. A potom stříkáme proti tým nemocám. Jak to je nemocám? Až to je jasné. Chřipka, angína, rýma. To na konu. To je kova na záda a prvňuje ta ruční a ale když jsme máme motorovou a stříkáš s tím. Takže na to rozbůcháme dva balíčky aspirínu, dva balíčky ibalginu, dvoje nosní kapky, s tím to postříkám a máme celý rok pokoj. A co perenospor a oidium, jak to řešíte? Já jsem to i nechtěl říkat na ten fóru, takhle budem to muset říct. Perenosporu my stříkáme strůhaným mydlem s tým jeleněm. Jeleňa! A to Ďura. Chlapi, stříkáme to strůhaným mydlem s tým jeleněm. Proč? Protože perenospora. To je přece jasné, ne? No, tak tomu já rozumím. No. A co po jídiu? To jsem taky už. Já jsem tady viděl ty vinaře, kdy hned staně kodnik hudy. Předseda ústřední rady zahrádka, ale to jsou tady ještě nějací vlkošáci, kátele, aktele, kijovjáci, chviločáci tady je. Já vám to řeknu. Chlapi, když stříkáte perenosporu, tak se stříká roztokem zásaditým a neutralizace je čím? Kyselým. Podívej mi na pražáka, kluk není blbý, jak to ovládá. No jasně, kyselým. Chlapi, my to oidium stříkáme panenským močem. Ale protože je s tím problém, že to se stříká, to se míchá jedna ku jedné, a protože není k zehnání, tak my to stříkáme močem kravským, toho je dost, a je to velice dobré na burčák. Proč na burčák? Proč na burčák? Protože to se říká, že burčák je mlíko vinaře. A z čeho je mlíko? No přece z krávy, to je přece jasné, ne? No. A potom to nakonec zastříkáme cukrem a máme pokoj.
No a ještě byste nám mohl říct o technologii výroby vína. Chlapi, to je složitější, ale píšete si pořád. Píšeme. Takže, došli jsme do vinohradu a první ty hrozný ostříháme. Máš zapsaný? Ostříháme. Čím stříháme? Tak, můžeme stříhat i stejnými manikurními nůžkami. Ale to je úplně jedno, ty můžeš stříhat, čím chceš. Takže první se ten vinohrad postříhá, potom se hrozný namelu a pak se vypresuju a je to. Moment, spousta otázek. Prosím vás, můžeme stříhat stejnými manikurními nůžkami? Jo. Hlavně, že jste se tě na to říkal před chvilku, ale klidně ti odpovím. Ano, ty můžeš stříhat, čím chceš. Ano. No a potom by mě ještě zajímalo, chce to namelu a vypresuju. Takže jsme postříhali, potom jsme stříkali. Pak máme to všechno zdravě, dojdeme do vinohradu a vysiju tam hroznu. 30-40 kilo. Kolik kilo? 30 a 40. To záleží podle odrůdy. Na hlavě. To je jeden hrozen. Takže postříháme. Jeden hrozen. 30 a 40 kilo záleží podle toho. Ty červené jsou větší a třeba vertické zelené je větší. Červené je větší, ano. Zelené je menší. Menší, ano. Alebo tady to hyselské fialové je velice dobré, to je 40 kilové. A 42 kilo může být. Tam je to větší, menší. Ano. Takže to potom dáme. Počkej, oni to nestačí. Potom to dáme a pomeleme to. Ale čím to melete? Zkoušeli jsme to mlínkem na maso, nám to tam moc nešlo. Tak to teď valíme mlínkem na maso s pětkama ďůrama. Ono to jde teď velice dobře. No a potom to dáme do těch presů, to vypresuje z toho suchy to špatlák, ke mně už toho tak bolí hlava, že já bych to nepojím ani popovit. Strýcu! Jejda! Vás tady zase, A štrič to Ďura. Ahoj. Toť Pavel. Ahoj. Hlavně jak nedopadnete jak minulý týden. No. Tu jsem vás musel všetky tahnout dom a celý týden jsem se při cvičení nemusel předklánět, jak jsem z nich měl vytáhné ruky. Co kecáš, my jsme měli napití? No a ne, však jak jsem vás nakládal na tu káru a rozvážel jsem vás po dětině, tak jste velice všetci zvali Kára Trutnov. Tak, to se vám povedlo. Kára Trutnov, výkup Norku. Jo, strýcu, vaše tetky rušinky. Já jsem dostal pěkné poděkování. Ta mě zazdala. My vlastně proto jsou tady. Posílá mě ona. A vzkazuje, cituju. Jestli tam bude ten můj rampu, to ať donze hnedka dom, nebo si pro něho dojdu. Sedí si na prdel a čuť, poslouchaj, co si dospělí vykládají. Moja stará, mě nemá co poručat. Já jsem vyřídil. Sedni. Čil se v něj vůle boží. Juro, prosím tě, řekni jednu věc, lidi to možná vědou taky. Proč se tej tvojej staré říká dušinka? Však ona tě neduší. Ona tě dusí, já bych jí spíš říkal dusinka. Linda. To máš dál. Lino, moja koňa živá,